Takže příprava před startem. No. Kdo to jede? Fiat Coupé. Co? Teda pozor, ale teďka se naložili 3 jako tam. Opel Tigra. Opel Tigra naložená ve 3 lidech. A dej tomu napít hnedka. Dobře. Takže 240. Zpomalujem. Tak to z toho udělalo jak nic. Tak to je hodně slabý soupeř. Hodně slabý, a to ještě vystartoval dřív. No.